Nudlové těsto. Asi se to už nikdy nedovíme úplně přesně, ale pověsti říkají, že nudle do Evropy přivezl Marco Polo z Číny. A když se podíváme na čínskou nebo celkově asijskou kuchyni, tak mi asi dáte za pravdu, že tam těch nudlí je opravdu mnoho. Rozdíl je v tom, že ve většině těch asijských receptů na ty nudle se vlastně ani nepoužívají vajíčka, dokonce ani ta naše běžná mouka se tam nepoužívá. Často se používá pouze rýžová mouka. My si dneska ukážeme klasické naše české nebo evropské nudlové těsto, jak se připravuje a řekneme si něco o tom, co všechno se z něj dá připravovat. Takže pokud budeme chtít si udělat nudlové těsto, já mám takový osvědčený recept, používám hrubou mouku, kterou smíchám s trochou hladké mouky, přidám trochu oleje a vejce. Všechno nejdřív takhle zamíchám v misce a až se mi to trošku spojí, tak si to přendám na tu pracovní plochu a budu už pracovat rukama. V Itálii se na nudlové těsto používá mouka semola, která je namletá z tvrdé pšenice a díky tomu ty italské těstoviny mají takovou tu typickou tvrdou konzistenci a jak dobře víme, italské těstoviny se vždy vaří al dente a ta semolina nám k tomu velice dobře pomáhá. Těsto si přendám na pracovní plochu, nechci si to pomouční a takhle to těsto zpracuji, až začne být krásně elastické, přestane se lepit a zároveň si s ním tím, jak takhle cestuji po tom prkínku, uklidím i celé to prkínko nebo ten vál, nebo tu pracovní plochu, na které zrovna pracuji. Na co všechno tady to nudlové těsto můžeme používat? No tak v naší kuchyni samozřejmě předně na polévkové nudle, vyválíme si tenké těsto, necháme ho trochu zaschnout, krájíme tenké polévkové nudle, potom samozřejmě třeba na fleky, vyválíme těsto, nakrájíme flíčky, vaříme v osolené vodě. Potom na různé speciality té italské kuchyně, ravioli, tortellini, cannelloni, anebo samozřejmě i na nějaké dlouhé těstoviny, jako třeba tagliatelle. Na všechny tady ty pokrmy používáme víceméně stejný typ těsta. Jak můžete vidět, těsto je hotové. Já ho teď dám do té plastové folie. Dobře zabalím. Aby mi neoschlo, vložím do ledničky, zhruba za hodinu můžu začít pracovat. A teď se ještě podívejte na krátké shrnutí.